krásné dobré odpoledne. Vítáme vás v redakci Hrej.cz. Vítáme vás tady všichni čtyři, jsem tady já, je tady Tomáš, je tady Jarda, čau. Je tady Vojta. Čau. A sedíme tady na gauči, protože dneska budeme hrát Micro Machines V3, třetí díl téhle superhry. Jardo, kde jsi to sebral a proč to hrajeme zrovna dneska? Tomáši, přečti cenovku. 599 kč. Já ukážu na kameru, 599 kč stála. Mě to úplně správně jako vidíte. To jsem tehdy, když jsem si doplňoval sbírku PlayStationových her, tak jsem si říkal, že to hráli kluci v redakci v tom 97. za tý velký války. Za tý druhý světový války. Tak prostě jsem si to musel koupit taky, jestli to je taková sranda. Upřímně řečeno, já jsem to vždycky hrál jenom v jednom, takže to zase taková sranda nebyla, ale... Když se cítil dobře, když jsi porazil toho počítače. Jsem se musel cítit hodně dobře. Někde se tady prostě nás pustilo. Asi tak mi to jde nějak ještě vypnout, ale... Je to hlavně... na počítači? Jo. Já se jdu podívat na zadní stranu té Gamesy, kde říká, že to podporuje multitap až pro 8 hráčů. Samozřejmě už tady typuje, že vyhraju, takže díky budeme za podporu. Budem tapat. Asi měl asi přepnout do hry. Já to člověk ovládám jako z gauče, což není úplně jako pohodlný. Ale... To ještě nejsme my. Snad to jako vidíte. Tam nějaký emo. Ještě nehrajeme. V těch pauzách, v načítání, nebo v pauzách, kdy prostě někdo z nás třeba jednou taky vyhraje, nebo možná nevyhraje, tak... Samozřejmě se budu koukat do těch chatů, ale já můžu vlastně hrát takhle s tím počítačem na sobě, viď? Tak já to zapnu teda. Zapni to mezi tím. Mimochodem jste připojený, všichni máte zaplý ovladače. Jo, ne, svítěj vám. Já ne. Já jsem 3, takže ještě jeden není. Já jsem 4. Už. Tak. Doufám, že mám ještě nabitý baterky, protože bylo jen trapný, kdyby náhodou se nám to jako vyplo. Měli by být. Když tak možná pak ještě poprosíme Jardu, aby nám dal ten mikrofon možná trošku blíž, co? Připojte se. No, Xem. Jsem připojen, jsem to vykal. Aha, tak ještě ne. Tak já jsem to asi odklikl. Tak no, ještě zpátky. Teďka asi mám upadnou uši, pardon. No a teď Lady Maja píše, že já hraju závodní hry, takže to mám určitě tak v kapse. Trojka, jenom, že... dá X. Ale hele, já už ovládám tady tyhle. Já se ovládám. Já jsem trojka. Tak, aha, Lady Maja, musím to vysvětlit. Jde o to, že tahle ta hra, Spider, jako Mesh, vůbec není závodní hra. Tahle hra je naprosto o haluzích a o lidech, kteří neumějí závodní hry hrát, ani neumějí řídit. Takže já mám vždycky smůlu a myslím, že dneska prohraju. No, to je jasný, hele, to je jasný. Tohle to není o řízení prostě. Ve formulích bys nás dorazil, ale... Teď jedno a teď Tomus vybere. Hele, jakže je to stará hra? 97. 97, to je fakt brutální. 10 let plus 15, 18 let. 15, tak. Tady vaš, ne, já potřebuji nějakýho, tady to budu já. Walter, hi, musím ho přejmenovávat. Nemusíš. Ještě jednou. Umění vám ne... Co musím dát? Ne. No. Umění vám ukážu někdy jinde, třeba příští týden, asi zahrajeme Project Cars, tam to bude lepší. Tam se dá opravdu závodit, tady to je jenom halus. Dáme turnament. No to bude šílený. Máme Unreal Tournament. Boží. 97. Mečas, ale... Tak, Swordless už typuje Tomuse, že vyhraje dneska. Nejdřív dáme Wet and Wild, že to jsme my. My jsme Wet and Wild. No, za chvíli tady budeme, jestli nebude ta klimuška tady. Wet and Wild. Tak, Radar fandí Jardovi. Voklík fandí Jardovi. Dan S fandí Jardovi. Extra jogurt fandí mě. Radar fandí ale Jardovi. Jadrovi, jo. Taky fandím Jadrovi. Jadro. No jo. Jadro tu. Swordless fandí Tomusovi. Zatím nikdo nefandí Vojtovi. Já jsem ten. Už to vidím. Andrino. Hele, Woodr ti fandí. A. Fandí vítězi prej. Jo. Okej, okay, tak. Tak jo, já jsem fialovej, tam máš kam start. Jsem zelenej. Modrej. Já jsem bílej. A Brain. Start na X-ko. Vždycky tady se soutěží o to, kdo dá tu finální hlášku, tak teďko to dal Tomus. Vyhrál to Bane. Fandím to je jasný znamení. Všem McDrobek. Tak jo, asi. Lodičky. Fialová lodička. Jedem. Go, go, go. Je ta moje lodička nějak neto, nefunguje. Špatný začátek, ještě mi to vzalo dva. Byla zničená. Přitom jsem nebyl poslední. Čímže se to tam zrychluje teda? X-kem se říká. Co to má? Co to má? Tak, a vy to jedete, ty. A pak, že tahle trať je přehledná. Vydržte, dejte nějakou pauzu, prosím. Musíme to slumit. Prej. Zlum to. Takhle třeba to slumím. Tak jedem. Klučí to. Tak jedem. Jo, jedem. A Vojta ve vedení, tak je to spět. Aha. Lotus, ty vado, co to je? Ty nekam. Jakmile se dostaneš z trati. Ale tak za stolik jsem se z té trati nedostal. Ale dostal jsi. Ne, Zdenku, tak osí! Já vůbec nevím, jak to trati. Já tu trati neznám vůbec. Jsem v rákosí, dobrý, pohodě, jsem první. To je tak, když mi někdo nefandí. Lopuch! Ne,
Ne! Už jenom druhý kolo. Hele, nechcete to jako ukončit třeba? Ne. Já tam ještě nejsem. No, už, ty už si, ty už tam nejseš. No, počkat. Počkej, jeď. Tam. Jo. Cože? Já zůstal na trati. Klasická, klasický physics. Kdo je kdo? Já jsem bílej. Jsem fialovej. Já jsem modrej. Takže jsem modrej. Ty vado, zase to stejný. No, já. Počkej, chlopuch, ne, moment. Jeď. Ne. Jedu. Že ty jsi to doma trénoval? Oh, yeah. Ach jo, Jardo trénoval. Winner, já jsem to netrénoval. Já jsem to nevěděl, ale tady osobní charisma vyhrálo. Winner. Jsem takový párek. Denis se ptá, v kolika lidech tohle jde hrát nejvíc? V osmi. Osmi lidech. A dokonce v osmi na čtyřech ovladačích. Takže to jako takhle drží. Takže každý drží půlku ovladače. To je boží. To je prostě ta správná dřevní doba, rozumíš? Tanky. Tanky. Čím se střílí? Tady R1. Če gamer fandí tomu sovi. R1. Budu se snažit, no. Takže můj fialový tank. Zelený tank. Když tak někdo, modrej prosím tank. Vás, nahlašte třeba, pokud tank. Vám to se zdálo moc hlasitý, tak ještě to když tak nějak nahlašte, já to ještě slumím, ale už by to snad mělo být v pohodě, tak abyste něco vůbec slyšeli, že? Takže všichni vystřelili hnedka, jakmile se rozjedou. Čím se střílí? R1. Ježiš, počkej, já jsem... Jo! Co to bylo? Počkej, tak R1 je asi brzda. Já jsem koukal na to, na další. Čím jsi vystřelil? R2 střel. Tak super, hlavně, že jsem to věděl. My jsme všichni mysleli, že to je něco jiný. Ale ne! Je, co? Ne? Cože? Moment. Kde se tam vzal fialový? Jo! Aha, já jsem vzal bonus neviditelnosti. Já jsem se vzal. To je bonus, to není za trest. Co to děláte? Ne! Kam jsem to spadnul? Pojď sem! Míra! Cože? Tak bylo to takový jako vofous, tak znovu jako. Ne. Aha, tady to nejde. Hele, jak to že já? Brain. Ty vole, tohle teda není vůbec fér. To nesmí fér, spadnout. Já. Aha. Jedu. Ale stop! Cože? Objíme se oba? To je fakt zlo teda. Tak. Dvejno. A zase tady. Jako, mohli, já nevím, třeba. Čekaj, já chci jet, já rád jezdím. Moment, stop. Ne, nůžky. Ne. Jako Zdeněk s Vojtou se předhánějí o tak. Jsou nějaký rychlý tanky, člověče. Já si je pohledu. Ne, se dostal vlastní zbraní. Vado. Sám sebe. To je, aby se Zdeněk necítil tady. No, ty, počkat. Vymři. Kdo to? Zhyň! Ne, vymří. Kde jsem? Ty neviditelnost, ten Aha, super, ale já jsem poslední. To nesmíš najíždět do těch tekutin. Ty seš ale Ne, jdem sem dole. Tak já čekám. Ale tohle teda se bude jako mezi Dwaynem a Spiderem. Ty vado! Moc masivní. Sešu. Ne, já jsem... Jedu. Blbej. Jedu. No to teda ani náhodou. Jedu. Počkej, já... Byl ztratit, Wolters. Ne, bod minus. Všichni vystřelili. Co to je za... Ty vole, bonusák. Mě sežehnul. Mě tak. Taky. To máte, to je Tank Girl. Jsem měl minus dva. Moment, jedu. Já si nepamatuju tu trať vůbec. Střílíš tady sáky, střílíš tady sáky. Ne! Plus jedna. Najel jsem na to. S tím démona píše, že k tomu muselo být v tom originálním balení asi hodně drog. Ne, co to bylo? Jo. Cože, minus jedna. Proč jsem vždycky poslední, tyjo? Protože čteš chat. No právě, to je strašně neférová pozice. Pak mě ještě jak debil. No to ne, to si děláš. Plus jedna. Minus dva, jo, no to je boží, ty jo. Ale... Mušky. Ne! Jdi do hajzlu. Já moc nevím, čím se to udělalo. Ha? Jo, tak kolečkem je raketa. Ne, to jsi vzal nějaký bonus. Aha. Jsem dolepidla za... Já bych docela jako nerad skončil úplně poslední. Ale... Už nevím. Ne! Minus dva! Minus jedna! Já minus dva!
Vždycky se něco stane a pak já mám minus 2. Nein! Zase minus 2. Jak to? Minus 1. Jak to? Mám plus 2, boží. Víc jsem měl hodně. Ježiš. To musí. Já tam... Jedinej tam... Já tam jedinej nejsem. Konečně, prince to utratí. Underdog. Druhý místo. Ne, já jsem předposlední, super. Tak. Ježišmarja. Psycholog spíše, že to je halus jako prase, ale lepší než Mesh to prej není. Taky myslím. Hrajeme to na PS3, ale je to hra ze hry PS1. Vlastně to jste v pohodě. Spíše problém v tom, že Jarda hrozně řve. A Zdeněk je potichu, no tak já nemůžu, když se soustředím. Ale tady Denis mi fandí, takže díky. Já to hezky zpívá. Trošku potichu. Nechcete tam dát barvám jména, to už teď neuděláme, to respektive nezvládneme. Já zase musím dát start. Jsme vždycky ty samý, vždycky fialovej, zelenej, modrý. Dneska jsem vyhrál já. Kucí, kdože, kdo, tak já nevím, jak to mám. Já jsem zelenej. Já jsem fialovej. Modrej. Bílej. Napište to někdo do komentářů. Ty vado, co jsem čekal, že vyjedem na druhou stranu, ty. A? Ne. Já fakt neznám tu trať, to je prostě... No tak to nikdo nezná nikdo. Aj, minus 2. Je to tmavý, nezdá je, se no. Jak to věděli? My to totiž... Ne! Jo! On tady zajede do křoví a má za to dva body. To je stavka určitě nějaká. Vyzkoušej. Já jsem ji chtěl vyzkoušet. Pojď! Do ptáka. Zase zelenej, jo. Tady, proč je zelenej? První vyhrání do kapsy nahání. Já jsem nevyhrál. Tak druhý. Já se vždycky bojím, co tam přijde. Vždycky tuším tu zatáčku a vole. Aaaa, to je fakt hajzlů, ty vole. Moment, tak. Aha. No, to jde sem. No, tam je šipka, nevidíš? Ty Vojta má korunku. Jak to? To jsem nebyl já. Máš? A co tady jako? Aha, moment, převozník. A proč já vždycky spadnu, ty vole? Nestrkat! Ty strkáš. Já nestrkám. OK. Ty vole. Tady to má Plava Laguna, že seš Jardo prej. Cože jsem? Plava Laguna. To je ten, ta modrá z pátýho elementu. To je ta modrá z toho, ne přece. To je modrá Laguna, ne? Ale Plava Laguna je přece z pátýho elementu, ty znalče filmů, ty vole. Tě fialo, nejsem znalec filmů. To seš největší. Od kdy? No, vždycky tak, ne. Jak to? Tohle mám teda zkusit, za to, že jste. No ani bod, ty vole, co to je? Hele, já levituju. A tady se hlavně počítají, myslím, jenom vítězství, ne? No, tak nějak no, tři vítězství. To je jedno, já tak to nedávám. Já ještě jednou tady vyhraju a je to. Toad Rage, to je dobrý. Si půjdu takovou něco vařit, tyjo. Do vlastního přívěsu někam do pouště. Pomalý tanky. Zase, pomalý tanky. Tak tanky celo. Ne, počkej, tyhle jsou rychlí. Myslíš? Každopádně jsou to snídaňový tanky. Jo, bože můj. Tak jo. Tak kdo vyhraje? No bílej, no. Tak nikdo ovládne ty chat, vás chci vidět, ošťani. No víš, ty ho nikomu nepůjčíš. To jo. Ping, ping, ping. Jo, ty vado, jak to, že jsem vyletěl takhle jako? To nikdo neví. No, umřel jsi, no. A tohle nejsou zas tak rychlý tanky, to je dobrý. No, on má palici! Ty vole, si musím skovat za ten, co to je tady něco? Jaký nugety. Prášek, ty vole, nějaký. Moment. Ne, nevíš, ne, ty vole! Minus 2! Ná, do prdele, byla zatáčka. Pojď hoku, pojď, to zvládnem, pojď. Uhohoho! Uhohoho! Čut. Ještě. Já jsem tam do něčeho vrazil. Ne, lžička! To je strašný. Ty vado. Pojď sem, ne, spajře. Ne, pojď se. Co to? Nevím, ale myslím, že nás to odpíkne. Jo. Ne. Tak to byla dobrá nezranitelnost. Čekejte, jedem. Tak na co čekejte? Čekejte, ale vlastně taktika ne, vole. Čekejte, jedem. Jak ty říš, že to narazíš? Připrav se, hrajem. Ne, prostě. Vždyť jsem tam byl. Já jsem nenávidím tuhle trať. To je tak snad ne, ty vole. Tak co, dostávám nějaký panoušky za tohle vyhrávání? Ne. Vaštovič píše, že mají zítra v kanclu jasno, že budu hrát tohle asi. Vaštovič je Lukáš Bašta? Ne. Asi ne.
On nemá kancel. Ormi píše, že by to vůbec nezvládal, že nás strašně obdivuje. Tak jo, tak já děkuju. Tak první Wet and Wild vyhrává. První pohár vyhrává Wet and Wild, jo. Wet and Wild, to mám vždycky ráno, vždycky nechám na základ. Tak já dám random, jo. No tak z toho se podíváme, tam budou bukiny. MacBomba píše, že Vojta jezdí zkušeně. Jo, to je... Sandblaster, tohle bylo vždycky, když jsem hrál Micromachiny jedničky, jak tohle byla moje oblíbená trať. A nevím, jestli bude stejná teda. A jo, Baštovič už je. Taky Monster Truck. Jo, bílej, viď. A vždycky jsem poslední, jo. Zase Jade vyhrála, jo. Herply derpily. Herp derp. Tam jsou určitě zvýhodněný ty ženský postavy. Určitě, no. To je pozitivní diskriminace. Víte, čím to je? Že vytrhnete možná ten X jako od začátku. No já netržím. To je skvělý, tak bum. Aha. Ty vado. Tratě. Mám rád přehlední tratě. Ty vado, minus 2. Co se tam jede vepředu? To jsem já, vole. Bůh. Radek. Hele, v redakci mě můžeš klidně říkat Zdeňku. Počkej, jsi se zasekl, jaký žeton posranej, ty vole. Prej hezký flanel, ty vole. Ježiš, kuželka. Ne, ty vole. Všichni jak jen ukazit. To mělo jít nahoru, aha. A já jo, tak skvělý dík, no. Jedu. Ne, počkej, ne. Já jsem ještě, ty vole. Hurry up. Bot. Pojďme dál. Takže ještě jednou to ty ne! Vado, ty jeden to musí jet! Takový blbec. Ne, pojď. A ujede se tady, jo, no tak to je pěkně trapný no. Teda. Tady Karlosák píše, že Vojta s přehledem školí celou redakci. No teď ne, no. Ale tým. Díky. Denisovi Lolmanovi se zdá, že moc řvem a nemá moc nahlas zvuky. Myslím, že moc řvem máš nahlas zvuky. Vojta nový král, cože? Vojta nový her. Tým. Já jsem pro Jantar, extra jogurty díky. Tým? Ne, lopatička! Nezby tak, vole. Ne, zase posraný frisbee! My jsme odjeli celý kolo. Od Bindyho. Ty, já ty vidím. Ty hade. Takže znovu začínáme tady u té věže, jo? Děkujeme. Tam nám to šlo, no moc dobře, ty vado. Počkej! Bro, ne! Proč já jdu za váma? Žijete, ale tak strašně to je. Tak. Co to je? Vy neumíte řídit, protože mě vystrkává Vojto, nemůžu používat brzdu. Tam je brzda? Brzdu. Čtverec. Aha, no tak. To zase mi dva, ale. Tak zase uvedem celý kolo. Dokázal se vyhrát, to mají bez naštění, to je. Počkej, já myslím, že celý kolo. Ale. Za trandák se zase. To se projeď, tohle. To nemůže projeď. Já jsem to projel. No, taky skončil, blbě. Sakra. Winner. Je to celý, aha, boží. Tak jak jsi zahrál, Zeňku? Co se seklo? Uf. Dobrý. Tak Spider. Máš 8 nohou. Lidi vůbec nechápou, že tahle hra není o závodění a o řízení. Jo, jasně. Tahle hra o tom vůbec není. Jo, bych jim tady byl jsem frázu, když chtěl ty cars, tak nebudu vám kupovat. Jasně. Se mě rozjeli. Love Triangle, Ryan, to je na tom, ne, na kulečníkovým slova, ten nemá je, to je hrozná trať, to je těžká, no, všechny kulečníky jsou špatný, nejsou, tenhle ne, těžký. Tenhle nebude, tak říkám, holky, paky, ale holky je. Říkali, je. Jo, ježiš, ne, jo. Teď jsem skončil, ale já nechci mít minus 2 teda, kam jedeš, to musí. Trošku blbě, no. Jaj. Jsem si to chtěl zkrátit. Jaj. Oj, oj. Ne. Ty vado, já potřebuju vidět, kam jedu, ne? Ne, tak to vidí... prdě. Tak nejezdí první, viď, to je... No. To nestalo, ty vado. Tak plus jedno. Let's go to the mall. Today. Dobrý. Všichni do díry. A mně chybí ty zvukový efekty. Ne. Zase Walter. Minus jedna. Co to je? Ano, dneska hrajeme pouze tohle. My totiž hrajeme vždycky jenom jednu hru denně, protože bychom se s toho museli nějak zbláznit, víš? Wow. Aha, už chápu proč. Ty vole.
a ten program toho, co vysíláme, najdeš na Facebooku, najdeš ho na hry a najdeš ho ve speciálním kalendáři, který sdílíme s vámi. Do Google si ho můžeš dát, do Outlooku si ho můžeš dát, na nějaký ještě iKalendář, takže na Maca. Těch cest je strašně moc. Facebooku říkáme, co budeme hrát. Protože to je hereze, že hrajeme jenom jednu hru, já vám dám hereze. Ježíš, proč ty vole? Proč dáváš hereze? Ty vole. Ježíš. Nedávej hereze a pojedeš. Hop. Přesně, máte mě nechat vyhrát, nebo se prvně rozpláču, a to je pravda. Už máš na krajíčku. Vojto. Jsou tam vlaky? Mikrovlaky nejsou. Myslím, že já radši nechci nic říkat. Myslím, já nepamatuju si. Ne, zase křída, ty vole. Počkej. A? Ne, zač mě trestáš. Jakmile se dostanu, ty vole, do nějakých kůliček. Tady je to těžký. No, pak že umí řídit, tady bourá do všeho. Tak Voltře. Teď jsem právě nohou psal na chatu, ty vole. Zastaven ve vzduchu, ty vole. Tak dobré je. Hop. Jedem, hop. No, já do krabičky, teda do balíčku karet. Do pytle. To jde. Čeká, co, jak vyhráváš tady? Tonus. Ne, koule, ne, kostka. Ne, prachy. Teda normálně prachy, jo, ale... Ale takhle ne. Bože, ale ne v cestě. Za co sakra. Tohle mám? Spider dneska jako nic moc? Já jsem vyhrál první trát. Ne. Proč jsem se pan zkracovací cestu se nejplát. Voltře. Co to bylo? Odkud se to vzalo? Jak to? Já jsem tam použil nějaký turbo. Ty vole, zrovna teď použije turbo na mě. Celou dobu nic, ty jo. Ty vado, ne. To bylo jako osobní ataky. Přeskočeno. Ty jsou ty. Ne. Jo. Já. Jedu. Denisy, lolmane, máme každý den máme. Ne. Sleduj. Jo, recenze, ty vole, jak jsem to udělal. Sleduj Facebook, sleduj Twitter, sleduj už kalendáře. Umři, už mě to nebaví. Počkej, zemři, úplně. Jako... Vymři. Michal Vojáček se ptá, jestli nás nenapadá ještě nějaký další hry, které byste takhle dali hrát. Já si myslím, že Mesh je jako dobrá varianta, možná, nebo alternativa. Tyjo, my jedeme už skoro celý okruh. A pak přemýšlím ještě, třeba Tennis Critter s Bomberman se dá hrát. Bomberman. Je, yeah, mini. Ty vado. Mini ne, mini mě baví. Ne, tady jsou mini. Yes! Kurva. Ty vado, vlastní mina. Mám fakt jenom jeden tady šprdlik, jo. No tak ty se snaž, ne? Mám co možu. Já mám už taky jenom jeden. Aha, já tady jsem se snažím vyhnout kouli a stejnou ji narazím. Ty vole, to je vážně. Ty vado, ne. Cože? Jsme bez Voltra. Jsme s Voltrem. Voltr už vaří někde. Smaží. Kristme. Not even once. Jeli jsme to všichni. Ty vole, co to zase bylo? To pytle koule. Z jakého důvodu mě teď jako to auto vybouchlo? To je šikana. Vždyť jsem tam byl vedle někoho, no to je šikana, ty vole. Ne, mina posraná. Počkat, ale tomu zhraje jako o vítězství, chápete to? No, já všichni to vím. Maty Game se ptá, zda ještě zahrajeme někdy Ride to Hell Retribution. Ne. Ale Maty, já jsem se s tím ještě trápil včera večer, abych to jako hrál ještě nějak, konečně! Nějakou dobu a... Zvejno. Tyjo, takový... Takovou dobu jsem měl tu korunku. No, ale hele, nebylo to jako vyvážené. To z něj my dva jako... No tak vy jste tam vyvážili taky. Asi Walter v prdeli. Tak teď se snaž, ale. Dwayne a Spider mají po jednom vítězství. Zda neplánujeme nějaký komunitní hraní i ze čtenáři. Plánujeme. Switch. No, plánujeme, ale nevíme co. Plánujeme, nevíme moc co. Zeptali jsme se diváků a diváci se... Zatím jsme se jako neschodli na jedné hře. Všichni mají jako jiný oblíbený hry. V tom je ten největší. Ale něco asi uděláme, protože... Zase Dwayne. No výborně. In your face. Jo, aha, tady MC Bomba. Tam někdo říká, nebo se ptá, jestli to čte MC anebo MC. MC. Anebo jako Mac. Taky dobrý, no. Co to bylo? Mac Bomba. Oni jedou ještě. No. Vojto, nech mě, jdi zhoř, zhyň. Děkuju. Ale to je jenom z přátelství, jo. Počkej, ty vole, to musím tady být, samozřejmě padají návrhy, že bychom mohli hrát Team Fortress 2, to by se líbilo asi Vojtovi. Jo, já jsem pro Team Fortress 2 a pro Left 4 Dead 2.
Cože? Minus jsem tam dal. Minus 2. Ne, já absolutně netuším, z jakého důvodu mě teď to auto zase vystřelilo. No ta mina. A vy jste taky všichni mini, ty vole. Ty jsi Maxi. Maxi bez vín. Ale do... Jak je dál? Protože jsi tak rychle. Protože jste sportáci, ne? Aha, tak to. Tak MC Bomba, no díky, že jste přišel. MC Bomba se teda nakonec čte Mac Bomba. Já jsem. Můžu mě zase bouchu, ale protože tady čtu čety. Přes. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit. Pojď sem. Já nechci. Pojď sem, pojď. Hásle. Aha. Já jsem neměl fakt číst, když hraju. Nech si to... Je, jak to? Jo. Zase, vole. Jo. Teď jsem byl jen kousek za tebou. Zelený bůh. Ty vole, já tě musím zničit, rozsápat. Úplně uškvařit, nebo já nevím, co se všechno může už ještě udělat. Ne, za nějaký tampon, nebo co to bylo, ty vole. Jak jste mohli s... Zase Tomus. Hon, hon, hon. Dobře, no, nenajel jsem na prkno želicí. Zase v hajzlu, ty jo. Takže možná je to ovladač. Takže zatím tři lidi vyhráli a jeden chatuje. Kuba Hauser se ptá, to jsou nějaký hovínka na té trati. Já myslím, že my jsme všichni. To jsou cereálie. Jsou tak, jestli uděláme let's play na Megrunner Dark Pools, my uděláme let's play, video recenze a recenze. No, recenze, video recenze, let's play asi ne. Let's play asi ne. To jako Vojta to... říká, že to není moc na let's play, že no, to je, že to je na ty puzzle by vám to jenom spoilovalo. No a teďka tyhle ty hry, které by se mohly hrát, určitě nějakou free to play akci, třeba ten Battlefield by možná šel, ten takový ten 1900 něco. Start. Heroes nebo něco. Nasrad. Vyhrál. Ale vyhrál. Jo, cože? No, máš bonus na začátku. No boží, k čemu mi to pomůže? No nemačkej X a zmáčkni ho, až to začne. Jo. Dva, jedna, teď. Jsi zapasil na začátku. Ježiš. Co jsem mu řekli? Já jedinej jsem věděl, že je zatáčka, brzdí mu dáme to minus dva. Ty vole, Baštovice mě vsadil 2 litr, jo. Tam ne. Ty vado. Kámo, to zase prohrál, já tě pozvu na oběd třeba, pak to možná. Na ty 2 litry, viď. To nebude moc velký oběd. Aaaa, mouka! Mlíko, to je mlíko. Jak to vypadá jako mouka? A nevím, to mi to přišlo, no, ty pekař. Já jsem byl jedinej na trati, ty vole! Ale nebo nejdám. Cože? Já jsem hned winner, jo. Já byl na trati jako jedinej, ty vole. To se neudělá nikoho a ty už tady winuješ. Winner. Bože. Wipe up. F, prdeli. Dva vins. No jen počkej. Stává se do vedení. Já jsem ještě nevyhrál ani jeden jedinej zašivenej závod. Snaž se. Snějete jenom o snaze. Vůbec ne, o haluzi. Kdo vyhraje? Spider vyhrál. Za toho jsem hrál i v těch jedničkou, v jedničce i dvojce. On je nějaký Achery, myslím, jsou ty dva. Ty vado, kam? No jasně, no. No. Yes! Jak? Že ty studoval tady. Tratě. No, learn how to be. Be. No, je to a vidět. Čteš how to be. Všichni jdem, všichni jdem. Learn how to be. Zase ty. Ne, já to tušil. Yes. Já mám za plus. Ne, to je špatný. Jablíčku. Ne. Cože? Ty. Najeď, ne. Objev se, jeď. Walter se dostává do pomalého vedení. Ale pomalého. Tak. Neúspěchy tak. Ale špatně. To... Fix. Počkej, on je tichý, že? On nečetuje. On nečetuje. On chce vyhrát, jo. A nemáte nějaké otázky tady na Zdeňka? Přesně. Learn how to be not a loser. Počkej, kde se? Ty vado. Kde se? Ty vado. On vyhraje, bacha na něj. Všichni na bílý. On zaslouží si výhru za tu tady šikanu, co odtržel. Počkej, ne! Ty! Stop, halt! A! Co to tady dělám? Je vlastně úplně mimo. Nevadí. Learn how to be. Ale... Tohle je taková nevyspytatelná otáčka, všichni se tady vyserou vždycky. Ježíš, co jsem to udělal? Já jsem projel. A dobře! Jako bych tady cítil nešt. Dobře, ty!
Mimochodem přišel jsem na to, že se dá skákat. Jak? R1. E1? R1, tam nemám. R1. Ne, jo, aha. Uf, už bych byl jít zase někam do háje. Ne, pacha na něj, ty furt čemu skákat? Má, furt má, jako bys mohl přeskočit nějakou překážku. Tak já jsem se o tu překážku ukázal. Do ptáka, ty vole! Dobrý. Ty vado. Tady, vy ohrozíte maximálně mě. Sakra. Yes. Nějaký dotazy jsou? Ale jak mám to být? Ne, ne, ne! Čekej, ne! Pokloňte se mému umění, ty vole! Takže to dopadá, že nečtu vaše dotazy, jo? Takže to aspoň vidíte, do čeho to, jako jak tady to vzniká. Ty vole. Maštovič vyhrál! Pak se šábneme po půlku. Já mám prý vytáhnout katonu, skočit z auta do vzduchu a všechny rozkrájet za letu. No já, to no. Tak jako normálně dělávám. Konečně už je poznávají tady lidi, píšou, ano, teď, ano, to jsem já. Já se budu číst ty dotazy, abych měl alibi, jo? Náhoda. Nikomu to neříkejte. Jak to Spider? Co to je? To je, venku prodávají kůžky, ne? Kůže, kůže, děcka, seberte ty králíky, běžte prodat ty kůžky. No, tak už jsme byli. Jak to za... No cože? No proto se nesmí. Cože? No to se může, koukej, jak to mi to šlo. Šlo. Znič ho! Tomu se znič ho, dotkni se ho! Ne, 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 ne. Sakra. Hej, bacha na ten talíř. Ne, že se tam zase zaseknete. Je to, on je odpálkovávací, ne? Ale to je, prosím, co tady elkuješ, jsi normální. Kdo elkuje? Ne! Jo, mexická vlna, no to je vtipný. Zase mi dva. Myslím, že kočka se ti probírá po klávesi. To je osud. Ne! Yes! Čekej! Hurry, hurry up! Hurry, hurry! Hurry up a bonus. Ne ty bonus. Ne bonus, to jde. Ježiš, ne. Zase tady. To jsme taky nemohli. Dop! Čekej. Dop! Moment. Já tam dvě... Prtěný ohrady. Já tam dvě... Moment. Hurry up! Zase odsekni se! Hele, já mám za plus. Ne! Ne! Nine! Yes! Yes. Tak mě trestáš. Marty se ptá, zase dají tyhle ty staré hry někde ještě sehnat. Já myslím, že vlastně, v nějakém pasáči a určitě na nějaký eBay. Ale je teda jednodušší je sehnat jako na konzole tyhle ty staré hry než na PC, protože pak se i jednoduše spouští. Takže na konzolích máš to tady od Jardy potvrzený. Jardy jako konzolista. To nejde. Ty hajzle. Teda. Ne, ty. Ječi. Mám takovej klid, mám takovej profesionální tip pro Petra X Dona. Pauzu nějakou dejte. Pro Petra X Dona a všechny ostatní. Pokud jste na YouTube přišli až teď, tak klidně si můžete převinout až úplně na začátek a jet z toho začátku. Žádný problém. Jedem dál. Tady ten... Co to má znamenat tohle? Má odpink. Ale ne, já jsem to mu taky asi budu jednu pinknu, ty vole. No. A to počkej, pytle tohle počkej, zabrzdit, no počkej. Protože nemůžete řídit auto, to je jednoduchý. Plus jedna. No, mám jiný se. No. Aha! Neumíš řídit auto, nebo co? Já jsem brzdil, to se to smeklo, tam nespevně na vole krajnice. Po první o třech. Já jsem se naučil brzdit mezi tím. Nenaby. Nenaby. Brzdi! Hyperkola. To je sranda. To je lepší než mu. To jsou už taškaři. Ne, počkejte. Už hodně. Vedle. Yes, yes. Jak po mně šel. Ale pozor, jo, jako Fialovi už to má skoro hotovo. A ten už jede na vítězství, to bacha na něj. Už říkám, bacha na něj. Bacha na mě. Ježiš, pod žetonem. Ne, to není že to, to je frisbee, jsem to říkal. Ne, ne, kam to jedu, kam to jedu. Je, dělej, to musím. Znič ho to musím. Já to snadím, ale... Hurry up! Ale spadám! Je z ní zase vínr. Tak ještě... Extra Gurce ptá, to byl tohle vůbec nápad, myslí jako ty streamy obecně. To byl nápad asi tady mě a tomu se bych řekl tak nějak. Ještě na salátovou mísu. Na začátku roku. Salátovou mísu? Jako level další? Ne, to ty máš teď třetí vlastně. Salátová mísa. Třeba já nejsem poslední konečně. Jakože to se mnou sdílíš, jo?
No říkám, že konečně nejsem poslední. A tuhle mísu bych chtěl. Jsme třetí. Velký ušli. Tak chlapi, hrajeme 40 minut téměř. 36 minut. Jeden. Už? Jeden náhodný. No a myslím, že dva stihneme. Rock'n'roll. Uvidíme. Buginy zase nějaký. Dva turnájky ještě. To je na tom, na kulečníku. Já jsem dneska Dwayne Dibley. Dwayne Dibley! Ali se ptá, zase budeme v létě vracet k nějakým hrám. Budeme. Se určitě jo, už jsme to říkali. Možná víc než obvykle. Možná víc než obvykle. Ale ne, já jsem ale, hodnul takovou. Ale to pitle, do pitle. To jsem nevěděl, co mám dělat teda. Já tam furt jsem! Doprava, kluci. Jo, však jedu. Po tom stole. Tam není skok. Šipku, ne? Takže budeme se vracet ke hrám, budeme hrát SimCity a budeme hrát Companion of Heroes. Já vás takhle nechám jet. Jsem tam radši čekal, protože on ten stůl vždycky končí. Jako já nevím, jestli jako hraje to třeba kulečník nebo tak. No, já jsem nevěděl, kdy končí. Jsme na kratší straně, jo. Ale to tam bude díra, ty vole. Hrál jsem někdy kulečník. Přesně. Nevím, moment, kluci! Potr tady? Plus jedna. Vlastně. Já jsem na nule. Pokaz nevej, ty vole. To je Vojta, že jo? Vojta se jenom zaslouží. Ne, já jsem spadl! Ale... Ne, počkej! A stejně mám minus 2. Ne. Aha. Tak tomu si teda... Skok! Co to udělal? Kde to jste? Pepejko! Co jsi to udělal? On vyjel z postou, to je nefé. Co jsi to udělal? Což je takový já, mega jump? Já jsem jako kde? Já počkám. Jseš šmrkev. Ty vado. No tak jsem zase na nule, jdu škodit. Ty mede. Škodit všem. Škod těm, co nemají šanci vyhrát. Aha, zpátky na stůl, aha. Tago, černá. Bílá. Do kapsy. Do bílý. No hurry up, to vidím, ne? Obubob. Víte, že to vlastně byly jako nejdřív ty autíčka, potom až hra o autíčkách? Že nejdřív byly Micromachines. Micromachines to bylo něco jako to, ne? Matchbox. Brand skoro jako, no, to je nějaký Matchbox nebo takový ty Wheels. A hlavně čtyřka už byla takový to běhání jenom. Micromaniacs. Ne! My jsme debilové, ty boj, tady se přece jede po stole. Mesh Reflex. To je vidět, tyjo, kdo... kdo škodí. Ježiš, ty vole, seště jsi nastavil na konci, ty vole. Botiče. Ne, moment! Ne. Minus 2, teď jsem byl nahoře. Pomoci, teď jsem byl nahoře. Tady to je trošku trať jak Demolition, ty jo, než. Trošku jo. Teď jsem brzdil, ty vole. No ale špatně. Nemám rád kulečník, prostě. Tak, pojďme si dát lodičky, já chci lodičky. Já bych si taky dal lodě teďko. Peter se ptá, jestli jsme hráli i čtyřku, že si to pamatuje, že to hrál s bráchou, že to bylo strašně těžký a vztekali se u toho. Zatímco my jsme úplně klidní. Hele, dotaz na Vojtu. Vojto, jak se v Česku dá sehnat UJA? Z UJA stránek nebo z Amazonu. Tak, protože se v Česku neprodává. A možná jako koukněte na ty Alzy, ale podle mě se to neděje. Je to tvoje trať. Michal se ptá, zda zahrajeme nějakou část z nového DLC 400 Days pro Walking Dead nezahrajeme, protože to je adventura, je příběhová a myslím si, že pro lidi, kteří nehráli tu původní Walking Dead adventuru, tak by to nemělo moc velký smysl a víc si to spojovací a tak dále. Adventury většinou asi hrát nebudeme, pokud nebude nějaká výjimka. Aspoň za bot. Jsem nevěděl, kudy to vede, to je strašně úzký to pravítko. To je na popravítku musím jít, že? Ježiš, moment, to se neplatí toto. Znesu, tohle je ještě těžší trac. Vznesu námitku. Je těžká, ale dá se, když to bylo lehce. Jednou udělal bot a dá se. Jaj, piča. Přehl jsem to. Ne. Moment, nevím, jo, bonus. No ty vole, bylo stylový. Dotaz od Davida Jaha, jestli jsme vyhráli Revolt dnes. Ty vole, ve skoku, vy jste fakt, to je hodný, no já nic neříkám. Jasně, Revolt. Revolt jsme hráli, samozřejmě, to je dobrá hra. To bylo i na levelu, 103 nebo tak nějak. Ale já jsem fakt jantár. To pítle. Nahaň! Halt. Nahaň!
Já měl strašně rád Rocky. Ale já bych měl mít bot. Rocky byly super. Rocky jsou nejlepší. Dvojku jsem nehrál, ale. Dvojka je skvělá. Rocky Stage 2 je, no, nevím, nevím, jestli je lepší, ale je dobrá. Wipeouty bychom si dali někde. To by to můžem, já mám. Ale! Jaký na PS3? On mě vystrčil. Ne, mám PS1-kový. I trojku mám. Ta je nejlepší. Taky mě zahrál ty moderní, že? Ale já taky myslím. Jo, nevím, jak se to povedlo, ale jo. No jinak, co se týče nějakých bojovek, jako je Tekken a podobně, na to tady moc nejsme jako koncept. No, my jsme se o tom dneska bavili s Petrem Štrekrem. My jsme si dali Tekkena. Otekenili byste. Tekkena. Dneska vyšel, taky nezapomeňte, dneska vyšel PC, vyšla PC verze Mortal Kombatu. Psali jsme o ní novinku, ale nevím, kdo je z toho recenzovat. Co to bylo? Spider jako? Uf, ty vole. Minus dva? To máš za proč? To. Proč? Že se nás tady strazil. Ne. Ne! Umři. Jo. Počkej. Dobře zelenej. To neplatí. Zmílená neplatí. Vojta se chápe, opratí. Ty ono, ale no, tak. Z bílých letí. A všichni jdem. Nechoďte nám sem teď, prosím. Teď. Vůbec nikdo to byl. To byla Saša. Aha, promiň, Sašo. Saša jede. Přijď jindy. Jo, to jsi hodná, děkuju. Nějaká super obálka, díky. Ajej. To bylo. Ale mám za minus. Bacha, zelený. Tady haluzáci zelený, tady. Ne. Bílej. Na bílýho. Na zelenýho. Modrý je děsně nebezpečný. Ty vado, koukejte, zelený není žádná zloba. Koukám. Ty vado, v dva? Čekej, já jsem chtěl zaprstit. Bílej. Na bílýho. Na bílýho. Vůbec tady se nic neděje přece. Vybrzdím ho. Jako na D1. Bílej, použij R1. Use the force. To mě nenapadlo. Hlabča, můj hrál. Bože. Winner. Takže tomu se nominujeme vítězství, no. Ty lůzdě. Já jsem tak špatnej. Kdo je Saša? Saša jede. Ne, Saša je kolegyně. Saša nám přinesla obálku. Plánujete hrát Jackrabbit? Asi spíš ne. Jestli máme řidičák, tak nevypadá. Ale jako jestli porovnáváš řízení s hrama, tak je něco v nepořádku u tebe teda. Jako. Zase tohle. Budeme hrát v nějaký NES hry? Asi ne, nemáme NES. Máme s Petrem? Nic není, akorát Petr prostě má nějakou svoji nějaký práce. Odjíždí v podcastu, slyšíte ho v podcastu. To jsme natáčeli logicky dneska. Tak jsme ho vypakovali, aby to natáčení mohlo proběhnout v pohodě. Právě. Kdyby tady byl, tak... On mi se žere moje gamepad. Žádný přenos by se vlastně nekonal, kdyby tady... Ale neděláme to stejný? Ne, tohle je jiný. Ale stejný prostředí, ale... Už jsme to jeli, no. Hele, co se týče nějakého jako prázdninového provozu, ono v podstatě jako když si vezmu MHD. Nic takového jako prázdninový provoz neexistuje. My, to je naše zaměstnání, nebo moje, Tomáše, všech prostě zaměstnání. Takže ale budeme pracovat a pokračovat v tom, co děláme doteď. Takže ano, i retro o prázdninách budeme hrát. Like Tomus. Temky trochu off topic, jestli se pamatujeme starého dobrýho poldu. Dobrýho. Tak první byl ještě dobrý, to dělali totiž ještě Sleep Team, ale jako to přešlo, že jo, nějaký ten tým. Já jsem úplně minul jednu hru celou, aha. Jednička i dvojka Polda byla dobrá. Trojka se ještě dala, ale čtyřka už byla sračka. Za to agent Mlíčna. Oh, na druhou. Agent Mlíčna byl dobrý. Je zdarma na kubu. Ne, já minus. Proč ty umí brzdit ten fialový, kdo je fialový? Spider. Nevím, kdo je fialový. Jak na tady fialový. To je zrychlení, ne? To nevím, co jsem zase kam vyhraje. Ježíš, on ještě jede! Dobrý. No, to je ale jako štěstí. Spíš než skill. Pomlč. Ne, strkej mě! Ty vole, Vojtěchu, ty vole! Já se to odnes nejvíc, minus dva! Zvíkovský, ty vole, tady bude chodit po kolenou, ty jo. Ne. Moje. Děkuju. Děkuju, kluci. Začát jako klidná síla tady. Dwayne Nibley in your face. Michal má dobrou připomínku, my musíme někam jako nastálo vypíchnout ten kalendář a úplně kam to jako přesně vrznout. No. Kam to máme dát nastálo? Nastálo, no. Tak budeme to říkat, dokud nebude vedno. Tommy Gunn, jestli budeme hrát nový MotoGP, myslíš jako Let's Play MotoGP? Já ještě nejmám můžeme, vítězství. Mám ho na stole, ještě jsem ho ani neodevřel. Ještě nemám vítězství, Tomáši. Ale traky, budeme jezdit trakem. Tracker zlak. Vzhledem k tomu, že jsi jediný člověk, který kdy chtěl hrát Silver King Mesh. Denis se ptá, Vojty, hrál jsi to, když byl malej nebo mladej? Tohle? No. Jo. Tak je to vidět, no.
Ale já jsem zahrál na klávesnici, tam něco jiného. Marty se ptá, zda pojedeme někam na dovolenou a uděláme si nějakou pauzičku o prázdninách, to víš, že se nějak prostřídáme tady vždycky, aby tady někdo byl, ale určitě se nějak jako dostaneme na nějakou dovču. To jsou ty ráky, jo. Pado. Zabot aspoň. Jsou racing ty ráky. To jsou skvělý bagíry, jo. Lopraks už je dole. To pytle tohle. Kropítko. Rock project, jako. Já se moc nevypláci jako extra rychle nějak, no. Ej, kam to jedu? Kde to jsem? Já musím vyhrát. Já si myslím, že já musím vyhrát. Ne, já musím vyhrát. Ej, Vado. Jsem ještě nevyhrál. Tíž. Minus. Je minus 2. Tak to teď musíš vyhrát, víš to? Já vím. No. No. To bylo skill. Skill mě nechal, no dobře, no. Skills hor. Skills hor? Cože? Aha, sakra. Já jsem se soustředil na tom mlácení a vůbec jsem neřídil. Kdybyste někdy chtěli zkoušet řídit tyrák a k tomu mlátit obřím kladivem, tak to nejde zároveň. To nedělejte. Nedoporučuješ, jo? Don't do this at home, kids. Not even once. Not even once. Ježiši. Cože? Tam jsme se podělili. Já na minus 1 aspoň. Já jsem devil, protože jsem nezůstal stát, ty vole. Nevím, Zdeňku. Jak do tým? Tým. Tým. Tým čeho? Tým čeho? No tak ten gratuluju vám, týme. Jak tým? Ne, to máme PS2. A zda tam budeme hrát Half-Life. Na PS2 asi Half-Life hrát nebudem. Ne, všichni jsme hráli. Ještě tak na PCčku. Black Mesa možná, ale. Já jsem viděl nějak. Jak to, že jsem se já do tušky, ty vole, já a tuška, ty vole, proč kurňa šopa? Jsem projel nějaký, ježiš, jako vizitku. Ježiš. Vem si teď mou vizitku. Oni to tam. No, ne, pojď, skurvená fixa! Ale tady je úplně perfektní, ale fakt perfektní typ. Někdy si musíme takhle zahrát to Worms. Takhle velký. Ježiši, Marek. On jde furt rovně. A já mým lamáci! Wormíky si musím zahrát, to je pravda, to je fakt dobrý tip. Uzi! Ne, ty! Když nemůžu já, tak nemůžu vám. Proč jsem nezůstal stát? To je dobrá písnička. Proč? A proč jen proč? Automaticky skutečnosti palice. Já ty Wormsy, to je fakt dobrý nápad, to bych si dal. Banánová bomba. Jsem strašně dlouho nehrál. Super, celečka. Aleluja. Aleluja. Takže s nemám bomby. Teda body. Bomby. Jo, ani bomby. Valíme bomby. Bomberman tady. Jedu bomby. Do pytle tohle. Tomu si vyhraj, tohle není. Ale. Tým. Tým. Všichni tým. Je to. Já to nedám, Lacino, ty vole. Doufám nějaký čluny. Nebo tak pan něco. Bílý ve vedení, že jo? Asi no, možná. No. Pan Bílý má 2 teď. Hej vole, Walter! No. A pan Spider. Spider po piči. Ty, já si dám po piči teďko. A tak toho Tekena taky někdy můžeme zahrát, no. Tady se vyžaduje hodina navíc nebo co, ale to asi ne, to asi nedopadne. To bychom nepřežili, práce, naše nervy, my to nevím. Viděli jste někdy sportovce hrát víc než hodinu? Cože? Tenis se nevím. Viděl jsi někdy fotbal? No dobře, ale tam je pauza. A to je fakt jako, jak jsme mohli zapomenout na ty Wormy? Ježíš, já jsem vepředu. My jsme je nezapomněli, já myslím, že už se tady někdy jako probírali Wormy. Ježíš, jak to? Mina. A teď, když jsem byl takhle kilometr před tebou, ty vole, tak nic jo. No zaplať kozu teda. Ty vole, foťák. Ne, to je asi nějaký Pentax. Ne, ty Kodak. Počkej, jeď. Ne! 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 Jak to? Jako Walter, byste taky vybou, kdyby se ztrátil na trať. Megaton! Nemíchejte mě tady všichni. Do pi... Ej. Ej. Jo. Tak nemůžu mít dvě saláty, ne. Mísy, no.
Jo. Jeď, fialový pomstič. Ne. Špilast. Ty vole. Co chceš, What the fuck? Uf, ty vole. Fialový, kde máš body? Jak jako kde máš body? Jak neběháte? Ej! Ne. Počkej, jde. Jak neběháte? No. Počkej, co tady tak tomu stivuje už je modrej celý. Co dělat vej tady? Jako? Co jsem toho plnej tady? To pytle tohle ale už. Jedu. Zabij to musel. Ale počkej, ne. To není six-axisový. Tyjo, tady je fakt spousta jako typů, no. Třeba jako GTAčku. To už bylo. Čtyřku. To ještě nebylo. To není multiplayer. To ještě nebylo. To nemusí retro, nehrajeme jenom retro. Ty vado, jako čtyř. Já jsem jako druhý, jo. Co to tady děláte jako? Teďka co vlastně rozhodne? Ty vole kuliční. Teď se rozhodne mezi náma dvěma. Proč není ještě voda? Protože je random. Wet and Wild, je léto. Jsem vyhrál já. Nemám cenu v tom, co píšete. Protože není voda ještě. Voltře. Startuj. Jo, Voltr. Může bude mluvit Voltr. Nikdo nemluví. Co seklo? Ne. Nein. Co jsi udělal? Dal jsem do PS. Tak vidíte, takhle to padá, když nejde starý, tak já se vrátím do studia a si něco provedu možná. To náročný. Charge level jako máš vybitej hladač. Tak. Pomalu. Tak jsem to měl. Takové 52, ale ne, dáme ještě jeden. Fakt jo. A teď jsem měl rozlitý, ty vole. To je takové, že je kurná, víš. Dáme nějaký single race. Určitě zasekli schválně. Vracím nás zpátky. Tak můžeme dát konečně vodu. No. To je vodu. Nám dáme single race a tato rozhodne. Dobře. Čas se mi single race, ale to máme ještě dost minut, to ještě máme 7 minut. Dáme pohár normálně. Ještě máme ještě jeden pohár, klidně přitáhneme kousek. No, mimochodem tohleto, to, že to je fialová obrazovka, tak tohleto měli Codys, jak oni dělali nelicencované hry na NES a měli fialový logo, Codemasters, Pure to Play, tak to je jejich odkaz. Je to jako jejich legacy. Autočko. Jo, ten multiplayer s fanouškama určitě uděláme nějakou free-to-play akci, třeba Hoken. Mám ukážu, jak se to hraje a pak někdo vyškolí. Ale třeba Hoken by šel, ale tam asi nejdu ale úplně určitý servery. Ne, ale tak prostě věci jako Battlefield Heroes. Případně co ještě, takový nějaký ten, tuším, jak se to jmenuje. Team Fortress 2 prostě. Ale ještě ten Ghost Recon ne, taky nějaký. Ghost Recon Online. No, Ghost Recon Online je taky super. Jutro. To je byl Green Take. Čat. Dvojinu. Tak teď já? Co tam je? Ne. Já se poznám. Necháme to stejný, nás to lidi poznaj. Jo, určitě. Pane Bílý. Souhlas. Jsem pan Fialový. Mr. White. Ještě jednou. Hey yo, Mr. White. Ještě jednou. Ještě dvakrát. Ještě jednou. Ještě jednou. To je prvotní úspěch. A ještě jedno. Proč nemůžeš takovou pěknou grafiku? Jo, tohle by bylo mnohem lepší. Bylo. Life on the Edge. To je 5 ale. Jsem nějaký trojky. Prej celý já, vy jste blbý, copak mám bolitní vlasy a brejle? Copak má takový svetr krásný. Copak se jmenuješ Walter. Copak se jmenuje Walter. Hej, jo. A to bude špatný. Zdeněk Walter Prince. Zdeněk Walter Prince, to si dám jako prostřední jméno. Super. Dobře. Prince Walter. Davide, tady ti, teda Davide, Tomáši, David ti věří. To je jako nějaký slalom po hlavě. Na chemický labor. Ty jsou špatný, to je strašně těžký ty v chemický laborce. Hele, lodičky jsou. Aha, ty jsi dal Button Wild, no ale ten se vyhrál už já. To je rematch. A kolik jich teda teďka pojedeme jako závodu? Na 3 vítězný. Na 3 vítězný. Jako předtím. Máš kva, bude tam voda, bude to... Ježišme. Battery of Control 1, kdo je 1? Jarouš. To aby se to někam píchnul. Já to vyhraju ještě s handicapem. Aha. A teďka se zase kouslo, co? Uh-huh. Já myslím, že to asi bude konec tohle teda. Asi nám to nechce jako pustit. Asi nám to nefunguje ta hra úplně jako zrovna. Tak to nevadí, zrovna jsme na konci. Tak zrovna jsme na kontumačně. Kontumačně jsem vyhrál. Přesně tak, těžko říct proč, z jakého důvodu sami to vidíte, nic na vás neskoušíme. Chcete ještě něco říct?
Jo, já jsem vyhrál. Já jsem vyhrál samozřejmě. Já jsem samozřejmě vyhrál. A Mešt je lepší. Takže Mešt je lepší. No ale určitě to, určitě se nám tam líbily ty typy. Ty Wormy jsou super, no, Wormové. A nějakou tu free-to-play akci s váma zahrajeme. Ty Battlefieldy jsou dobrý, že tam jde dát kolik lidí, strašně moc, 60 lidí, když odečtu 4 redakční blázny. Team Fortress možná taky zkusíme, Vojta je velký fanoušek, takže to nějak vyrobíme. V kolik bude zítra podcast? Já myslím, že bude brzo, protože dneska jsme ho už natočený, takže budeme mít čas to v klidu střihnout a zítra vydat. A ještě něco nás napadá. Co budeme hrát příští týden? Co budeme hrát příští týden? Budeme hrát Cars, já vám chci ukázat Project Cars, protože jsem tím úplně okouzlen, takže Project Cars si zahrajeme. Bude takový závodní týden asi, možná i ty MotoGP třeba zahrajeme, pak máme, ty bláho. Final Fantasy 7 hrajeme. Deadpool ještě vlastně zapomínám, Deadpool, ne, jakože že je třetí, nechci někoho fakovat. Deadpool a ještě něco. No ještě to něco. Retro je Final Fantasy 7. A retro bude Final Fantasy 7. To bude hrát do? Martin Marek. To bude asi Martin Marek tady s Vojtou. No a... Asi všechno. My to nějak dáme dokupy a pak tomu dáme nějakou oficiální. No, vidíte to zase v tom kalendáři, tak jak už jste zvyklí. A ten kalendář prostě někam ho vypíchneme, ale nevím úplně kam. Můžeme dávat na sociální sítě, dokud jako... Můžeme dát furt na sociální sítě, to je pravda. Tak my teďka budeme dát ke každému video příspěvku, vždycky dáme tam odkaz na ten kalendář. Nebo na tu novinku s tím kalendářem. Tak jo, a to je všechno. Je čtvrtek před tím, je čtvrtek před svátkem, takže my se budeme užít nějaký... Se s tím směř. S tím jsme jeřez Mikunde, to máš svou politiku. Tak se mějte. Čau. Čau lidi. Čau. Svině.